Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska společně budeme zdobit tady ty moje dlouhé špičky. Nebo jak jsme usoudili v komentářích, zaoblený špičatý mandle. Protože to nejsou klasický styleta, já jsem si tu špičku tak jako bych zaoblila, abych si s tím neublížila, protože ostrý nechty rozhodně není můj šálek kávy, protože i těma hranáčema ostrýma jsem se kolikrát drápla. Tak, já už tady začínám teda s přípravou nehtu na barvičky a očišťuju pořádně nehet od mastnot a od prachu. No a jelikož tyhle nehty jsou takový výrazný už svým tvarem, tak jsem si říkala, že udělám jednodušší nebo jemnější těma barvama. No a vybrala jsem si krásnou barvičku Maya. Měla jsem ji plus minus před rokem, touhle dobou taky, no a je nádherná. Začneme jednoduše a tady natřu prostě barvu na celý nehet a budu se to snažit udělat tak, aby v té dlouhé špičce, kde je ten průsvětný polygel, aby to bylo vidět, že je to prostě průsvětný, mně se ty průsvětný nehty takhle hodně líbí. A přes nehtový lůžko jsem tu barvu trošičku navrstvila, aby tam byl vidět takový maličko přechod. Úplně nevím, jestli to kamera zachytí, protože mi spíš přijde, že tady to nějak vůbec nevyniká, ale výsledek byl celkem pěkný, i když jsem nehty i hned po dodělání sundala. Jak už jste viděli nebo četli na Instagramu, kdo mě sleduje na Instagramu, tak ví, protože mě se tyhle nehty absolutně nepovedly, takže nakonec jsem si je ani moc neužila tyhle ty barvičky. Šoupnu to do lampy, pořádně vytvrdím, já většinou ty barvy dávám na 60 vteřin, ať jsou hodně pigmentovaný nebo takhle s průsvitným základem, ať mám klid, že to bude dobře držet, no a nakonec zakončím topcoatem. Jak říkám, tady ten nehet bude absolutně jednoduchý. Tady ten top coat se snažím dopotřebovat, protože, jak víme, nejsem s ním spokojená od začátku a už se těším, až ho upřímně dopotřebuju. A jako vidíte dneska, top coaty od Nehtománie mi prostě nejsou souzený. Opět vytvrdím na 60 vteřin, pokračuju malíčkem a ten top coat nanesu, dá se říct, na celý nehet, ale nemusím se snažit nějak ty kůžičky. Původně jsem to chtěla dát jenom do špičky, ale říkala jsem si, že tam udělám ten takový ombré přechod z pigmentu do třpytek. Takže si tam dávám top coat, vytvrdím ho, aby se mi dobře chytil pigment. I když tady si nejsem, jsem si ještě nebyla jistá, jestli se ty pigmenty budou dobře chytat do toho top coatu, protože jsem do top coatu od Nehtománie nikdy pigment nedávala. Takže beru tady ten krásný Aurora pigment, se to jmenuje, a dávám ho na plus minus 3/4 malíčku, okolo kůžičky se nějak nesnažím extra. No a rovnou si beru Maju, kterou budu dávat na zbytek nehtů a udělám prostě takový opět ombréčko. Opět jsem se snažila dát tu třpytivou barvu přes lůžko nehtu a zbytek toho nehtu by měl být jakoby ten průsvitný, aby tam vykukovalo, že je to prostě průsvitný. Jak říkám, mně se to hrozně líbí a vy mi schválně napište, jestli se to líbí vám, nebo raději nosíte kamufláž na nehtech, aby nebyl vidět takhle ten přechod třeba toho nehtu. Barvičku vytvrdím, no a pak už budu zakončovat jenom topcoatem, ale před topcoatem, když dávám pigment, tak si takhle spilovávám hrany. A ten top coat nanáším i na ty hrany trošičku ze spodu, aby se dobře přichytil, protože ty pigmenty, ať už takovýhle zalešťovací nebo klasický třeba neonový práškový pigmenty, dělají problém v tom, že se potom v těch špičkách dost rádi odchlipujou. Stejně tak to můžou dělat i folie. A tady se mi přestalo dařit a top coat prostě opět mi začal zatýkat. Měla jsem to všude, byla jsem naštvaná a přestalo se mi prostě dařit a šlo to úplně do kytek. No, každopádně top coat od Nehtománie znova kupovat nebudu. Já to vytvrdím a pokračuju na dalších dvou nehtech, ty budou úplně stejné. A tady se to prostě celý začalo vortit. Přestalo se mi to líbit a byla už jsem naštvaná. No nevadí, uvidíme, co na to řeknete ve výsledku vy. Já jsem si na ten nehet nanesla do špičky opět jenom do té jakoby převislý části, nebo jak to říct, do toho typu jsem si nanesla prostě base coat, který je na gel laky, protože potřebuju jenom udělat takovou lepivou vrstvu a do toho budu lepit právě tady ten pigment. Oni tomu říkají pigment, ale jsou to spíš takový plíšky. A dělá to strašně krásný efekt, takže já si to nabírám jednoduše štětečkem, protože nehtama a prstama se do toho kilímku nevejdu a lepím to do toho nezapečeného base coatu, aby mi to udělalo ten krásný efekt.
Tady ten pigment je právě i zalešťovací, takže ho můžete zaleštit i do vytvrzeného topcoatu. Já to tady potom budu taky dělat, abych ještě ten pigment trošičku zvýraznila, nebo jak bych řekla, protože ho tady budu zakončovat mléčným topcoatem, ale v tomhle kroku jsem si řekla, že to dám do toho i do té tenké lepivé vrstvy nezapečený, protože ten topcoat od Nechtománie prostě v tenké vrstvě nejde hezky nanést a když ho dám v tenké vrstvě, tak dělá takový jakoby mastný fleky a prostě se jakoby od sebe rozlejzá, rozpíjí se, nebo jak bych to řekla, takže proto jsem zvolila tady tu variantu s base coatem. Rovnou to udělám i na druhý nehé, tady už jsem to zrychlila, protože je to úplně to samý. Dám to vytvrdit na 30 vteřin, aby se mi tahle tenká vrstva hezky zapekla a pak budu zdobit dál. No a výsledek vypadá asi tak nějak takhle. V téhle fázi se mi to ještě pořád líbilo, vypadalo to podle mě zajímavě, hezky to ladilo, ať už s tou Aurorou, tak podle mě i s tou Majou. Jsem tady ještě v tomhle kroku spokojená a tady to už vytvrzuju. Teď přijde kámen úrazu a to mléčnej topcoat od Nechtománie. Jak jsem říkala, nejsou mi asi souzený. Topcoat je tak řídkej, že mi to opět zatejkalo všude. Všude, prostě všude. Snažila jsem se ten nehe trošku jakoby dorovnat, protože jsem chtěla opět udělat takovej ten ombre přechod, že přes tou lůžko budu mít tu nejsilnější vrstvu toho topcoatu, ale ta silnější vrstva okamžitě stekla, byla jsem z toho nervní a v té špičce mi zase ten topcoat nešel jakoby dát v tenký vrstvě, aby tam vykukovaly ty plíšky, prostě to bylo až moc pigmentovaný v tuhle chvíli pro mě. A byla jsem z toho akorát zoufala. Snažím, ale když jsem se to tady snažila i potom hezky vrstvit, aby mi to nezatejkalo, obracela jsem to všechno, tak potom to zase ten topcoat byl flekatej. A upřímně se mi ani ten mléčný topcoat nějak nelíbí. Tady máte výsledek, prostředníček je strašně flekatej, jak jsem se to snažila navrstvit, hrbolatej, jak se mi to nedařilo, zatejkalo, no a prostě to ve výsledku ani nevypadá tak, jak jsem chtěla. Tady jsem se to snažila ještě zachránit, že to zbrousím, že tam trošičku dodám toho pigmentu, aby to bylo výraznější, aby ten pigment více vykukoval, aby pod tou mléčnou barvou nebyl až tak skrytej. No ale stejně to tam bylo vidět, že je to hrbolatý, měla jsem z toho akorát nerva. Zakončila jsem to tady obyčejným topcoatem, aby to právě hezky vykukovalo, ale mně se to prostě už ve výsledku nelíbilo. Topcoat samozřejmě vytvrdím, ale jak už říkám, já spokojená vůbec nejsem, po videu to šlo dolů. Já jsem si nechty tady ještě, nebo kůžičku ošetřila olejem, je to můj oblíbený olej, který si vyrábíme z přírodních olejů, z jojobového a měsíčkového, tak můžete ještě kouknout na video, pokud byste chtěli. No a tady už můžete tedy vidět výsledek. Jak jsem říkala na Instagramu, za mě to jsou teda brambory a ještě počkejte na konec videa, kdy uvidíte nechty na jiném světle. Tady ty barvy až tolik nevynikají a není to takové jako v reálu. Jak můžete vidět, ten prostředníček je hrbolatý hrozně a já vím, že mi budete říkat, že to není úplně až tak hrozný, ale na moje poměry to podle mě hrozný je a proto jsem byla z toho akorát naštvaná. A sundala jsem to. Jinak tady můžete vidět ty barvičky, jak hezky vykukujou. Ten pigment vykukuje mnohem více, než bylo vidět. A vypadá to jako hezky ty barvy nakonec, ale jak je to hrbolatý, to bylo prostě šílenost. Budu se těšit na vaše reakce v komentářích a zase u dalšího videa. Ahoj!